No, Felix, no, bo bylo se sem přestalo, ne, ten jsem šťastný, že už jsem mál, prostě jsem jsem. Jsem beautiful, ale ne, ale pak nejsem jak lajka do vesmíru. A nejsem čala majka, ale čapaska. Mám já třeba poměrně mrtě technologií mám pořád kolem sebe. Mm-hmm. Nevěřím tím družice a třeba v hlavě na hlavě, já jsem se s tím trošku smířil. Mm-hmm. Pak se jmenuji Samko, ne Samek. Mm-hmm. Skonuje se to Samko, rád se na to pozor. Takže Kirkovi, Samkovi, anebo Kirkovi, Samko. Mm-hmm. Já nejsem vole nějaký pan Samek. Mm-hmm. Zdravím celou flotilu různých lidí, ať co se jmenují příjmením Samko nebo Samkovi. Mm-hmm. Tak mám mrtě dobrých věcí, které jako mám, ale dělám z toho zatím ještě žádný peníze, takže jako nasraný na celý svět nejsem. A mám třeba pak poměrně značně jako vyspělý intelekt, co jsem vlastně velice vděčný. Pak mám 13 dětí, pak mám 3 Nobelovy ceny, pak mám platinovou desku, pak mám největší inteligenci v Mensa, pak jsem třetí v pořadí, Nevada, Amadeus Mozart, mladší, povedu celkový legislativy České republiky. Pak mám profesionální přístup z pohledu kapitánský pásky v kriminálu České republiky. Pak mám FBI pořadí v mém zádě. Pana Kinga je šéf. Pak mám hodně peněz, které rozdáme zadarmo, aby to celý svět pomaloval mezi planetáriu. Pak mám 6000 lodí k dispozici, 12 000 lidí v těch lodích a víc. Pak mám jako bezpečí v smysle. Pak mám svoji mámu rád. To se jak kdo taky. Pak už nejbližší rodiny nikoho nemám. Pak vím o posmrtném životě tolik. Taky dost. Že prostě ne tolik, ale poměrně dost. Že byla jakoby vím, že můj otec dál, že já jeho mám ptaroušek. A můj děda je zase bostrek. Pak moje babička ještě žije z té blízké rodiny. Pak mám třeba strejdu Eveniu a další lidi. Pak mám, tak nejsem cestovatelem časem, jako některý jiný lidi. Pak mám svoji plochu a svoje